Tak, dobrý den, já vás vítám na dnešním zasedání zastupitelstva. Konstatuji, že jsou přítomni všichni zastupitelé, tudíž jsme usnášení schopni. Ještě na úvod říkám a sděluji jako vždy, že zasedání zastupitelstva je nahráváno, je z něj pořizován audiozáznam a audiozáznam je součástí zápisu zasedání zastupitelstva, je zveřejněn na našich internetových stránkách. Ověřovatele zápisu poprosím paní Vytvarovou, pana Chaloupku. Kdo je pro ověřovatele zápisu? Pan Chaloupka se zdržet můžeme. No, tak všichni mimo pana Chaloupky, pan Chaloupka ale se... Ale jo. Ano. Ano, tak všichni jsou pro, děkuji. Poprosím doplnění programu o bod R1, rozpuštění části rezervního fondu základní školy. Kdo je pro doplnění o bod R1? Všichni jsou pro, děkuji. A dávám hlasovat o programu jako celku. Kdo je pro program jako celek? Všichni jsou pro, děkuji. Přistoupíme tedy k bodu číslo 3, kontrola zápisu předchozího zasedání. Poprosím pana tajemníka. Ano, zápis byl řádně ověřen a lze tady konstatovat, že odpovídá průběhu jednání zastupitelstva. Děkuji. Bod číslo 4, vstup do výzvy OPPK, schválení financování projektu Centrum Šeberov, realizace etapa A. Já poprosím paní Vytvarovou, která se tou žádostí zaobírala, aby nám přednesla důvodovou zprávu. Hlavní město Praha vypsalo 6. ledna výzvu k předkládání projektových žádostí v rámci operačního programu Praha konkurenceschopnost. Městská část Praha Šeberov hodlá podat žádost o dotaci na projekt Centrum Šeberov revitalizace etapa A v rámci této výzvy konkurenceschopnost OPPK. Na únorovém zasedání zastupitelstva bylo schváleno uzavření příkazní smlouvy se společností IM Strategy. Smlouva byla uzavřena a tato společnost již projekt administruje. Jednou z podmínek pro přijetí žádosti je závazek žadatele ke spolufinancování daného projektu ve výši 7,5% způsobilých výdajů. Zastupitelstvu je tedy předložen návrh na přijetí této podmínky v podobě požadované poskytovatelem dotace. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov za prvé souhlasí s předložením projektové žádosti Centrum Šeberov revitalizace etapa A s celkovým rozpočtem 16 396 411 korun v rámci vyhlášené výzvy k předkládání projektových žádostí v operačním programu Praha konkurenceschopnost. Ještě jednou 16 396 411 korun. Za druhé schvaluje poskytnutí 7,5% podílu způsobilých výdajů projektu z rozpočtu městské části Praha Šeberov, to je 1 229 731 korun. Financování nespůsobilých výdajů projektu. A za třetí ukládá starostce městské části Praha Šeberov Ing. Petře Venturové podat projektovou žádost v rámci vyhlášené výzvy k předkládání projektových žádostí v operačním programu Praha konkurenceschopnost. Tak já myslím, já jsem úplně nezaznamenala, jestli jsme řekli, co v té části 16 milionů je všechno obsaženo. Tak poprosím, abyste to když tak zrekapitulovala teda. Ještě jednou, i když jsme o tom mluvili na předchozím zastupitelstvu, městská část se rozhodla, že do tohoto projektu v rámci této výzvy dá revitalizaci Špejcharu v ulici Vladech, kde již máme připravené podklady ke stavebnímu povolení. Dále to budou demoliční práce, a to jak objektů uvnitř areálu, tak demolice zdí a dále demolice povrchů, tak aby byla celá ta plocha připravená do budoucnosti k dalšímu využití. Jestli máte ještě nějaký dotaz? Já ještě doplním, ta spoluúčast 1 229 000, tak v podstatě v současné době neprochází úpravou rozpočtu. Úpravou rozpočtu by prošla v případě, že ta výzva OPPK by byla schválena, v městské části by byly přiděleny finance a v tom případě, když jsme z rozpočtu, kde máme vyčleněnou částku na revitalizaci Špejcharu v částce zhruba 3,9 milionů korun, by jsme vzali část a úpravou rozpočtu by jsme ji upravili do té spoluúčasti těch 7,5%. Proto v současné době neprochází úpravou rozpočtu, ale je tady pouze deklarováno, že městská část ve svém rozpočtu má částku, kterou lze do tohoto projektu zapojit.
Jestli bych tedy ještě mohla na osvětlenou, tak jak říká paní starostka, máme v rozpočtu finance 3,9 milionů na opravu Šeberova nebo na regeneraci, teda Šeberova, Špejcharu celého. A já si myslím, že je velmi výhodné a jsme hrozně rádi, že tahle výzva přišla právě v tuhle dobu, protože přišla téměř jakoby na zavolanou, musím říci. A my za mnohem nižší částku můžeme udělat mnohem více práce. Nejenom opravit Špejchár a připravit ho tak, jak chceme, ale i právě udělat demoliční práce a to všechno to, co bychom stejně jednou museli dělat v budoucnosti a tudíž to máme placeno z evropských peněz. V případě, že se schválíme to. Samozřejmě podáváme žádost a budeme čekat na schválení, pokud nedojde, plán je takový, jaký byl předtím, ale předpokládáme, že v září bychom již měli vědět, jestli městská část tuto dotaci získá nebo ne. Tak děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Se zeptat? Určitě. Zeptal bych se těch 16 minut, těch 396 tisíc a něco. To je, když by se ušetřilo za tohleto demolici a za tohleto, tak to se může použít něco jiného, přece nebude tady částka. Tady na ten, jak bych to řekl, na to náměstí teda jako, jo? Nebo se počítá ještě s něčím do toho? Ne, tady ta částka je kalkulovaná na konkrétní projekt. Ten projekt je i ze stavbu teda nějaký ne, tady ta částka je kalkulovaná na základě rozpočtu a projektové přípravy na rekonstrukci Špejcharu ulice Vladech a zároveň demoliční práce. A jsou to demoliční práce, zbourání různých přílepků u druhého Špejcharu, který je v centru teďkon Šeberova, zbourání přilehlých zdí, vybudování, myslím, je tam vybudovaný 3 parkovací místa, nebo 4 parkovací místa k rekonstruovanému Špejcharu a zároveň odbourání a vybourání těch zpevněných ploch, které jsou v podstatě teď v souvislé ploše celého areálu. Ještě musím upřesnit, že tady ty demoliční práce se týkají pouze té části, která v budoucnu připadne městské části, nikoli v té části, která by spadala do toho rozdělení pro budoucí dům pro seniory. A nic se z těch peněz nepočítá? Nic víc se z těch peněz nepočítá, nic víc se ani nesmí počítat a ty peníze jsou účelově vázány pouze na tuto část. Ta částka není vycucaná z prstu, ta částka je koncipována na základě rozpočtu. My jsme uzavřeli smlouvu s rozpočtářem, aby nám udělal právě výkaz výměr na demoliční práce. Část těch demoličních výměrů byla známa ze stávajícího platného demoličního výměru na kompletní centrum Šeberov, které je vydané už, myslím, že více než 4 roky. Možná ještě déle, možná 6 let. A na to bude výběrový řízení? Samozřejmě, v případě, že se schválí, tak na všechno jsou demoliční, na všechno musí proběhnout výběrové řízení. Pravděpodobně by proběhly 2 výběrová řízení, jedno na Špejchar a druhé na ty demoliční práce. A demoliční práce, ta částka je zvýšená z toho důvodu, že tam je azbest. To znamená, že tam musí dojít na tom druhém Špejcharu uprostřed vlastně na budově B. Takže ještě k tomu můžeme připočítat teda ty 3,5 milionu, co máme na Špejchare. To je všechno v tom. V případě, že nám schválí dotaci, tak městská část do toho zapojí pouze 1 229 000 a nebudeme do toho zapojovat 3 miliony 900. Dobře, děkuji. Tak v tom případě uzavírám diskuzi a dávám hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro návrh usnesení, jak ho přečetla paní Vytvarová? Všichni jsou pro, mimo paní Hrubé, kdo se zdržel? Paní Hrubá se zdržela, děkuji. Přistoupíme k bodu číslo 5, což je smlouva o smlouvě budoucí nájemní s družstvem Centrum Šeberov. Předložený návrh řeší další podmínku pro přijetí žádosti o dotaci na projekt Centrum Šeberov, revitalizace etapa A v rámci OPPK. Žadatel musí doložit vlastnické či obdobné vztahy k předmětu pozemku. Družstvo Centrum Šeberov uzavřelo dne 29. ledna letošního roku se společností JM Property SRO kupní smlouvu, jejímž předmětem je koupě pozemku parcelní číslo 116/1, 116/2 a 120 vše v katastrálním území Šeberov, včetně budovy čísla popisné 2 umístěné na pozemku parcelní číslo 116/1, se všemi jejich součástmi, právy a příslušenstvím, včetně hospodářských skladových budov bez čísla popisného. Část předmětu koupě je zároveň předmětem projektu, který městská část v rámci OPPK hodlá podat. Pro splnění výše uvedené podmínky dle pravidel pro podání žádosti postačí smlouva o smlouvě budoucí nájemní s vlastníkem, tedy s družstvem Centrum Šeberov.
Já ještě doplním, tady ta smlouva v podstatě je formální v době, kdyby se schvalovalo to přidělení té dotace, což předpokládáme v září, už by měly být ty pozemky rozděleny, měly by být pouze ve vlastnictví městské části, ale vzhledem k tomu, že žádost se podává teď, v době, kdy to je psáno na Družstvenském centru Šeberov, tak to znamená, že my musíme formálně uzavřít smlouvu o smlouvě budoucí nájemní s Družstvenským centrem Šeberov. Čili návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov za prvé schvaluje uzavření smlouvy o smlouvě budoucí nájemní s Družstvenským centrem Šeberov na části nemovitosti a nemovitosti dotčené projektem Centrum Šeberov. Revitalizace etapa A, pozemky parcelní číslo 116/1, 116/2 a 120, vše v katastrálním území Šeberov, včetně budovy čísla popisného 2, umístěné na pozemku parcelní číslo 116/1 a hospodářských a skladových budov bez čísla popisného. A za druhé ukládá starostce Petře Venturové uzavřít smlouvu dle bodu 1 usnesení. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Uzavírám, dávám hlasovat, kdo je pro návrh usnesení. Všichni jsou pro, mimo paní Hrubé. Paní Hrubá se zdržela, návrh byl přijat. Děkuji. Přistoupíme k bodu číslo 6, což je schválení účetní závěrek zřizovaných organizací základní školy hlavy 6 a mateřské školy na Příčné Mezi. Zákon číslo 563/1991 sbírky a vyhlášky číslo 383/2009 sbírky stanoví pro vybrané účetní jednotky povinnost odevzdávat do centrálního systému účetních informací státu informace o schválení či neschválení účetní závěrky za dané účetní období. Na základě této skutečnosti jsou předloženy ke schválení účetní závěrky zřízených příspěvkových organizací, tedy mateřské a základní školy. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov schvaluje předložené účetní závěrky za rok 2013 zřízených příspěvkových organizací za A základní školy v Ladech 6 a za B mateřské školy na Příčné Mezi 186. Účetní závěrky byly a jsou k nahlédnutí, dostali jste mailem. Tak tato povinnost platí od minulého roku, loni jsme to dělali poprvé. Čili otevírám diskuzi, uzavírám diskuzi, dávám hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro návrh usnesení. Pan Kastner hlasuje pro, všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 7, úpravy rozpočtu římská 2/2014. Jedinou úpravou rozpočtu je zvýšení rozpočtu na rok 2014 městské části o 1100 korun a zároveň zvýšení výdajů v kapitole místní lidová knihovna o stejnou částku. Příjem dotace evidujeme pod položkou 4121 pod číslem dokladu 30/02. Každý rok nám Praha posílá buď 1100 nebo 1400, letos to je 1100, čili dávám hlasovat pro návrh usnesení, kdo je pro. Všichni jsou pro, děkuji. Bod číslo 8, rozpočtový výhled na roku 2014 až 2019. Rozpočtový výhled městské části Praha Šeberov na roky 2015 až 2019 v souladu se zákonem číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů v platném znění ustanovení paragrafu 3 zveřejňuje městská část jako rozpočtový výhled v základních příjmech a výdajích na roky 2015 až 2019. Rozpočtový výhled byl zveřejněn na úřední desce a každoročně se schvaluje, loni se schvaloval, byl součástí rozpočtu. Letos se schvaluje až v březnu, povinnost ho schválit je až do června daného roku, takže pořád máme čas. Tak. Já bych jenom chtěla říct, že v loni se schvaloval rozpočtový výhled do roku 2018, letos tam přibyl rok 2019 a vidíte, že je navržen ve stejných částkách jako rok 2018, takže držíme kontinuitu. Tak, otevírám diskuzi, zavírám diskuzi, dávám hlasovat o návrhu usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje rozpočtový výhled na roky 2015 až 2019 v navrženém znění. Kdo je pro návrh usnesení? Všichni jsou pro. Děkuji. A poprosím, ještě máme bod různé rozpuštění rezervního fondu základní školy. Já prosím, kde se mi ztratil ten původní, nebo se je tady máme, děkuji, tak dneska. Pan ředitel žádá o souhlas s rozpuštěním rezervního fondu.
Žádám o souhlas s rozpuštěním rezervního fondu za účelem výměny starých poruchových kopírovacích strojů. Ty byly pořízeny již jako repasované. Jejich provoz je nyní velice poruchový a časté opravy nejsou ekonomické. Servisní firma doporučila jejich vyřazení. O technickém stavu strojů a chystané výměně byl zřizovatel informován na pravidelných schůzkách a v žádosti o rozdělení hospodářského výsledku za rok 2013. Jedná se o zakoupení dvou strojů, které byly již v provozu. Při výběru dodavatele se budeme řídit délkou poskytované záruky, nároky na ekonomický provoz a příznivou pořizovací cenou. Žádost o rozpuštění rezervního fondu je v celkové částce 64 500 korun. Dávám hlasovat o návrhu usnesení, nebo otevírám diskuzi k tomu. Jsou to dvě kopírky, jedna je do kanceláře a jedna je do zborovny. Předpokládám, že to není jenom kopírka, ale že to je zároveň tiskárna, skener a další. Je to pouze odhadnutá částka na ty dva stroje s tím, že pan ředitel určitě provede výběr a dodá nám tři nabídky, aby se posoudila hodnost. To jsou starší teda. Byly již v provozu, tam je napsáno. Ano, byly v provozu. No, ale ve škole je to potřeba, tam se kopíruje, skenuje pořád. To je každopádně potřeba, to je jasný, ale to je za to většinou. My teď formálně předpokládám, že ano, které byly již v provozu. Už to neznamená, že mluví o těch minulých. Ale zase při výběru dodavatele se zase píše, že při výběru dodavatele se bude řídit délkou poskytované záruky, nároky na ekonomický provoz a příznivou pořizovací cenu a na repasy ti nedají záruku. No jasně, já to totiž nechápu, že byl již v provozu, to znamená, že by si chtěl koupit zase starší. Tak asi ne. Pojďme dneska rozpustit panu řediteli část rezervního fondu a my máme ve středu s ním pravidelnou kontrolu, takže já mu ve středu sdělím a sdělím vám, jestli teda budou nové nebo repasované a zároveň od něj budu chtít nabídku minimálně dvou až tří, protože ta částka není úplně nízká na to, aby to byla prostě jenom to. Jsou to teda dva stroje. Takže dávám návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov. Schvaluje rozpuštění části rezervního fondu základní školy v Ladech 6 ve výši 64 500 korun. Kdo je pro návrh usnesení? Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji. Vzhledem k tomu, že jsme vyčerpali program zastupitelstva, tak z formální stránky považuji toto sezení za ukončené. Poprosím ještě, nebo ráda bych vás pozvala na veřejné setkání, které je na téma Centrum Šeberov, které je naplánováno na 14. dubna v prostorách bývalého stavocentra, to znamená v prostorách nového budoucího náměstí. Měla by tam proběhnout nějaká vizualizace a diskuze nad tématem a využití budoucího náměstí, jak jsme tady deklarovali, městská část v současné době by ráda pouze zrekultivovala to území ve smyslu, že by vybourala ty staré části, nicméně se nezamýšlí a nemá žádnou myšlenku toho kam, naopak bychom rádi to diskutovali s občany, kam to náměstí by mělo směřovat. V současné době je v tisku zpravodaj, který by měl být koncem tohoto týdne, aby všichni měli zhruba 14 dní na to si nějakým způsobem prolistovat ty základní informace, které o centru už jsou ve zpravodaji. A zároveň jenom říkám, že to jsou studie, které nejsou ještě závazné, ta diskuze samozřejmě bude delší. Co je základem těch studií, je čára, kde by se mělo rozdělit území na rozdělení těch pozemků. To je ta základní informace, která z těch studiích má být. A myslím si, že tam je docela zřejmá, kudy ta čára bude. Tak tím považuji dnešní zasedání zastupitelstva za ukončené. Děkuji vám za pozornost. Zeptám se ještě, jestli někdo z veřejnosti má nějaký dotaz. Ještě v kolik hodin? 17 hodin, omlouvám se. Ta informace je ve zpravodaji a bude zveřejněna i na našich internetových stránkách, všude i ve vývězkách. Jo. Tak děkuji.